těžko slovy vyjádřit. Jsem dojat. A myslím, že komplet kapela je dojatá. Byli jste prostě úžasný. Takže vám dáme úplně pitovou písničku. Ale která k nám patří, protože jsme ji hráli jako úplně jednu z prvních v roce 1984, když ta kapela vznikala někdy u Hošků v obývacím pokoji. Dokonce jsem si všiml, že tady je jeden člověk, který si to pamatuje, tamhle se hlásí a ho vidím moc dobře. Tady to písnička má, je poetická, jmenuje se Sit Vicious byl nevinnej. Zajímá o něco, to je jeho síla.
užijte si zdouzecnost, užijte si záviše, ale především si užijte Vysací zámek. Děkujeme.